V dnešní poradně vítám nám už všem dobře známou sexkoučku Gáju. Dobrý večer. Dobrý večer. I pro vás tady mám dva dotazy. Dobrý den, je mi 43 let a mám již 5 let stejného přítele. Ale bohužel poslední dobou, asi 3 měsíce, nemám vůbec chuť na sex. S přítelem jsme o tom mluvili. Je velmi chápavý, ale oba nás to trápí. Nedokážu se absolutně vzrušit a i když k něčemu dojde, tak je to jen proto, že mi je přítele líto. Bohužel z mé strany podnět k milování stále nepřichází. S přítelem máme vyrovnaný vztah, proto nechápu, v čem je problém. Děkuji za odpověď, Věra. No, tak já bych jako sex coach vždycky měla v první řadě vyloučit fyziologické faktory, což v podstatě s ohledem na věk pisatelky a na to, že mají teda dlouhodobý, řekněme, a vyrovnaný klidný vztah, do čehož by se samozřejmě dalo zase vstoupit a nějak sondovat, zdali to tak je nebo ne, tak bych se zaměřila na to, zdali už nejde teda o projevy perimenopauzy. Protože v podstatě tam může trvat nějakých 4 až 8 let, může to být velmi pozvolné, může docházet právě už jako k signifikantnímu ubývání pohlavních hormonů a může to případně ovlivňovat právě třeba i nálady, chutě, potřeby. Některé ženy mají tendenci k větším depresím, některé ženy mají tendenci k větším konfliktům. Není to spojené jenom s těmi známými příznaky, jo? To návaly horka, nepravidelnost cyklu, ale jsou tam i takové jemnější předzvěsti toho, že teda začíná docházet k úbytku pohlavních hormonů a že se to tělo nějakým způsobem mění a potřeby těla se mění. Většinou ty potřeby žen bývají trošku něžnější, jemnější, víc opravdu na doteky, víc na komunikaci. Čili bych se zaměřila na zjištění těch fyziologických příčin, zdali jsou, a případně bych se potom dívala dál. Tak děkuji.